Takedown je ze zápasu využívaná technika poražení soupeře na zem. Nejprve dochází k pohybu směrem dolů do podřepu. Dále dochází k zachycení soupeřovy nohy a těla. Zdvihnutí soupeře je provázeno zároveň s přisunutím druhé dolní končetiny k soupeři. Důležité je mít vzpřímený trup, aby váha soupeře byla zvedána především dolními končetinami, nejen zády. Paže, která soupeře drží v podkolení, by měla směřovat vzhůru. Loketní kloub by se měl dostat nad úroveň ramenního kloubu. Druhá paže, která drží soupeře v oblasti boků, kontroluje soupeře a určuje směr hodu. Často se dá tato technika provést s taktickým využitím klece.